Brněnská společnost Fermat je významným výrobcem horizontálních frézovacích a vyvrtávacích strojů nejen v České republice, ale i v Evropě. Její výrobní program je poměrně široký a tady vyrobené stroje obrábějí díly o hmotnosti od 3 až do několika desítek tun. Společnost zaměstnává přes 500 lidí ve 3 závodech v Brně, Praze a Lipníku nad Bečvou. Vysoce specializovaná produkce, která vyžaduje inovace a rychlé uvedení produktu na trh, se ale dnes neobejde bez špičkových projekčních technologií. Vlastně já už jsem při studiích na vysoké škole začal využívat Inventor při různých studijních projektech a potom, když jsem vlastně přišel do Fermatu, tak jsme začali hledat nový CAD a ty pozitivní zkušenosti, intuitivní ovládání, které vlastně Inventor má, tak pomohly při tom následném výběru CADu do Fermatu a vlastně od roku 2008 už do dneška využíváme výhradně auto z Inventora. Vzhledem k tomu, že zde vyrábíme poměrně složité dílce, které se poté zhotovují na 5 osích obráběcích centrech, tak prakticky bez použití softwaru CAM si to už nedovedeme ani představit. Programátoři společně s konstruktéry využívají jedno úložiště dat, to znamená, že všichni pracují na jednotných datech a to zvyšuje flexibilitu při jejich práci a zároveň to eliminuje případný vznik chyb. Ovšem nejde jen o eliminaci chyb a urychlení průchodu zakázky ve firmě. Lidé v konstrukci mají také okamžitou informaci o skladových položkách, což vede k úspoře v oblasti skladování a rozpracované výroby. Software má ale i další využití. Čím dál častěji ho využíváme, jeho část výpočtovou metodu konečných prvků při kontrole mechanických vlastností našich dílců. To je vlastně simulační software, do kterého se zadají vstupní zatěžující parametry. Výsledkem je nějaký výpočet, jak je daná součást, jak se třeba prohne nebo jak se zdeformuje od určitého zatížení. Dříve tyhle ty metody nebyly výpočtové, nebo je měly v rukou pouze specializovaný výpočtář nebo univerzity. Dá se říct, že v našem pojetí je to už běžná součást toho softwaru, protože my nabízíme takzvané strojírenské kolekce, kde kromě toho 3D řešení, o kterém jsem hovořil, kde se to modeluje a vytváří se ten 3D model, to součástí tady té strojírenské kolekce jsou i tyhle ty simulační nástroje, které simulují jak kinematiku, to znamená pohyb těch strojů, jak se chovají, jestli tam není nějaká kolize v průběhu práce. Tak to simuluje i pevnostní výpočty, jestli to prostě vydrží a jak mají dimenzovat na zařízení. V rámci marketingu se čím dál více využívá díky 3D modelování i technologie rozšířené reality. Ty modely, které máme vlastně na počítači, tak můžeme ukázat přímo na hale tomu zákazníkovi, který si to neumí tak jednoduše představit. Ono je to ještě relativně nová věc, takže s tím právě pracujeme celkem krátce, ale ta zpětná vazba od těch zákazníků, kteří právě nemají tu představu, jak ten stroj například velký na téhle, jestli se tam třeba vejde. A vůbec i to samotné fungování toho stroje, kdy můžeme ukázat ty detaily vevnitř, tak funguje tato zpětná vazba, je velmi pozitivní od těch zákazníků. Technologie rozšířené reality se dá využít i pro prediktivní údržbu a interaktivní videomanuály pracovníka údržby navádějí, kde a co má opravit a vyměnit, aniž by musel listovat v obsáhlém papírovém manuálu. To lze následně využít i pro řízení servisu na dálku. Když se vrátím k historii, co jsme řešili s Fermatem, tak na počátku jsme řešili nasazení a plnohodnotné využívání 3D nástrojů v prostředí Autodesk Inventoru pro 3D modelování. Navazovali jsme fázi implementace správy dokumentace s plným propojením na informační systém. A už tyhle ty kroky obecně u našich zákazníků vedou k 20 až 25% úspoře času v předvýrobních etapách. A ročně šetří 100 000 korun a většinou, když kalkulujeme návratnosti těch projektů, tak se pohybuje mezi 12 maximálně 18 měsíci.